To už je historie tohleto. Právě proto my mladěsové se o to tak zajímáme. Já jsem chtěl jenom vědět, jaké byly vaše začátky, co vás k tomu lítání dotáhlo. Ano. A jak byste po zkušenostech s tryskáčema a se Sojuzem zhodnotil pioníra, nebo jak jste se na to díval tenkrát, jak se na to díváte teď, jestli si pamatujete svoje první solo a co vám to řeklo, a jestli jste se vzájemně vy a pionýr přivedli někdy do nějakých zajímavých situací, které by stály za vyprávění. Můžete si k tomu přidat nebo vybásnit, co budete chtít sám. Chtěl jsem si vzít sebou takový slovácký klobouček, ale on se mi nevešel do tašky, víte? Takže jsem bez kloboučku, protože slovácký klobouček a moravské Slovácko, to je můj kraj, co vám budu vykládat. Tam, než jsem se tam narodil, jsem se narodil ve Zlíně. Ale vlastně celé dětství a školu, takovou tu základní, jsem prožil v Kyjově, v Napajdlích teda chvílu, protože za války tam moji rodiče pracovali ve Fatra Napajdla. A pak jsme se přestěhovali do Kyjova, protože tam bydlela babička a v takovém rodinném domku a byla tam sama, protože dědu nebo jejího manžela tady za války Němci v Kaunicových kolejích popravili za takovou tu odbojovou činnost. A tak jsme se přestěhovali do Kyjova a vlastně základní školu a takové to letecké modelářství, co mě vlastně přivedlo k tomu lítání, letecké modelářství, když to vezmeme. To snad všechny kluci takhle začínali lepit nějaký modýlky. Jo? A mě k tomu přivedl náš učitel fyziky, který vykládal prostě něco o lítání, o aerodynamice a desi cosi. A na škole byl kroužek leteckých modelářů. No tak jsem se tam přihlásil a pak jsem doma lepil různé modelky a podobně. A já na to vzpomínám, měl jsem tam samostatný pokoj v tom baráku, kde jsme bydleli. Dneska tam teda bydlí bratr. A to víte, no, kolik mě bylo roků. A od těch 12 do těch 15 roků zhruba v tomto rozmezi, tak se tam bydlel sám na tým pokoji a všude byly nějaký špejle, papír, lepidla. No a desi cosi. No. Nebylo to dokonalý jako v dnešní době, bezesporu. Lepidla jsme si museli vyrábět i sami. Jo, vždycky vzpomínám si, že jsem vždycky, já jsem měl nejstarší z dětí a měl jsem dvě sestry, nebo mám pořád tedy, a vždycky jsem kradl panenky. A rozpouštěl jsem je v acetonu, a to bylo to lepidlo, jo. A nakonec vlastně i to letecké modelářství mě přivedlo k tomu, že jsem se přihlásil po ukončení osmileté školy, byla osmiletka v té době, tak jsem se přihlásil na leteckou průmyslovku do Uherského Hradiště. Tak jo, byl jsem přijatý, jenomže zrovna jako na potvoru to změnili, už to nebyla letecká škola, byla to střední průmyslová škola, strojnická, jo. Tak tam jsem začal studovat, no, strojařinu. A měl jsem štěstí, nejen já, ale tak i my spolužáci, měli jsme štěstí, že u nás ve třídě jsme měli spolužáka, Františka Koštuříka, který bydlí v Hronině a pocházel z Hronina, ale on jako lítal v Holiči a byl starší než my. On byl starší, protože se vyučil v letu v Kunovicích, myslím, že soustružníkem byl vyučený a po vyučení se přihlásil na tu průmyslovku, tak on byl řádově o 3 roky starší než my všichni ostatní. Jo? A protože už to byl starý borec, myslím zkušený letecky tedy, lítal a všechno a vyprávěl nám o tom lítání ve třídě. A to bylo zajímavé vždycky, když ty kumulky naskákaly na obloze, tak on pořád takhle čučil z toho okna. Jo? A říkal, sakra, dneska by to bylo dobrý na tom letišti. A takové průpovídky měl, no, aby jsme na něj koukali, jako co ti myslí. A vidíte to jeho vyprávění, a to nás vlastně přivedl spousta ze třídy chlapců. Jsme potom začali chodit na to letiště v Kunovicích, a letiště aeroklubu, a tam jsme začínali. Takže, a to už je tak dávno. Čili to je rok 60. Rok 62, v 62. jsem maturoval, takže v tomto roce, ano.
No a lítal jsem tady na tomto stroji, začal jsem na tomto lítat, na Pioníru. Já se ještě nakonec teda zeptám, lítáte teda ještě někdy? A nebo lítáte i na ultralighty? Musím říct, otevřeně se přiznám, že v posledních dvou letech jsem si nechal propadnout pilotní průkaz už i na ty ultralighty. Protože od toho, který jsem byl registrovaný na UCL, jako, no, mohl jsem lítat vícemotorový letadla, jo, vícemotorový. Takže furt mi to umazávali, ty kategorie se furt umazávali, jo. No, když se to nelítá, tak je to jasný. Tak, když se nelítá. Až jsem skončil na UL, jo. Ale to jsem už taky jako pustil, to UL, protože mám jiné priority, jo, otevřeně řečeno. Mně se netřepou ruce. Když nedržím knýpl, tak se mi ruce netřepou, jako některým mým kamarádům se klepou v ruce, protože nedrží ten knýpl. Já mám jiné starosti, jo. Rodinný dům tady v Praze, tam ještě nějaký na Vysočině po rodičích, jo, a tam na Moravě taky a podobně. Takže já těch aktivit mám poměrně hodně, myslím neleteckých aktivit tedy, jo. A vím, kam ty peníze mám strkat, jo. Protože já vím, že to lítání se nezapomíná, ale to lítání, to je jenom prostě mít pár rychlostí nebo uvědomit si, jaké jsou rychlosti, hlavně na přistání a podobně, a to je jak jezdit na kole, no, taky. A to jsme vám lítali po celé Evropě, protože jak se otevřela železná opona, všichni byli zvědaví, jak ty komunisté lítají, kurňa, a tak jsme v rámci display týmu, já jsem byl členem display týmu s letadlem L-59. A tak jsme lítali po celé Evropě a všichni čučili a byli zvědaví. Jak se znova teďko díváte na Pioníra, na v podstatě hadrák, kluzák, který tak udělal mnoha lidem radost? No musím říct, že v té době, kdy já jsem začínal na tomto lítat, jiný typ nebyl než Pionír. Začínal Blaník teda se vyrábět v Kunovicích, ale ještě nelítal tam u nás v aeroklubu. Až potom později teda, ale čili základní typ byl Pionír. A tak jaký mám na to vzpomínky? Jako na ty nejlepší, protože to máte jako s první láskou, taky na to vzpomínáte, na první lásky. To je jedno, ať je to ženská, ať je to letadlo, ať je to prostě cokoliv, ať je to auto. Vždycky na to člověk vzpomíná, tak já na to vzpomínám s radostí, s láskou, s takovou nostalgií. Když jsem na tom v Kunovicích, v aeroklubu, spolu s kamarády začal lítat a ono mám na to... Stal se mi takový případ, to bylo zajímavý. A to se i cvičí, jo, když se třeba přetrhle lano na navijáku. Tak na prvním sole se mi to stalo, zrovna na potvoru na prvním sole se mi utrhlo lano. Tak a teďka, jo, tak takový ty naučený pohyby člověk má potlačit, jo, ne, a teďka přemýšlím, mám jít dopředu, nebo to mám otočit. A naštěstí jsem si vyhodnotil dobře, že mám jít dopředu s přistáním, jo. Protože potom, to už můžu teďka říkat po zkušenostech, ať je to z aeroklubu nebo i z toho vojenského lítání, když se něco stane, tak jedině dopředu sedat, před sebe, jo? Maximálně se vyhnout nějakým stromům nebo nějaká překážka, když tam je. Jo? Ale jenom pro boha ne to otočit o 180 stupňů a vrátit se jako zpátky na letiště. Ušetřit třeba v tom aeroklubu práci kamarádům, že by to nemuseli tak daleko tlačit, jo? To letadlo. Protože stalo se mockrát, že v tomto ty otočce o těch 180, vždycky se člověk sesype, ztratí rychlost, jo, a skončí to vždycky havárií. Obvykle to skončilo havárií v mnoha případech. Jo. Takže to se mi stalo při prvním sole. Utrhlo se mi lano. Teď mě zrovna napadla taková hříšná myšlenka, jestli byste třeba na to natáčení do Medlánek s náma nechtěli jet? No, já bych bude to někdy na přelomu května, června nebo na začátku června. Klidně, je to takový naopak plující datum kvůli počasí. To no jasně, no. Naopak rád bych tam se podíval do Medlánek. Já jsem tam byl, je to asi tak 2 roky, ale to jenom proto jsem tam byl, protože moje máma ještě žila tedy a koupila
mým sourozencům led balonem. Hmm. A první start byl z Medlánek. Yeah. Jenomže měli smůlu, nefoukal vítr. Tak jsme přijeli do Medlánek, já nachystaný s kamerou, jo, s foťákem, že budu fotit, a ono let se nekonalo, protože nefoukal vítr. Takže já do těch Medlánek rád pojedu, podívat se. Lítal jste někdy přelety, takhle jako plachtař? Lítal jste nějak závodně? Ne. Já jsem jenom prošel základní výcvik v podstatě, tady na tom Pioníru. A ostatní jsem potom už nestihnul, z jednoho prostého důvodu, že jsem se přihlásil na vojnu a začali jsme dělat motorový výcvik v aeroklubu v Kunovicích. Motorový výcvik, a to bylo pro mě přednější než plachtařina. Ale otevřeně řečeno, ani nebyl by čas na tu plachtařinu. Jo, protože co, škola, maturita na krku a ještě do toho prostě dělat plachtařinu a motorový výcvik, to by nešlo. Jo. Koukal jsem, že jste začínal motorový výcvik na 105. Na 105, ano. To máme společný, já jsem taky začal lítat. Na 105 se natoční tady u Prahy. Já na to rád vzpomínám, na ten život v aeroklubu. Protože bylo to takový bezprostřední, bylo to upřímný, hlavně to bylo upřímný. To je velice důležitá věc i v letectvu. Jo? Já prosazuji a hlásám, že letadlo nezná ani funkci, ani hodnost. Tomu letadlu je to jedno, jestli tam sedá poručík nebo generál. Jo? Ale musí to být člověk, který umí. A platí pravidlo, že když neumíš, tak se zabiješ brzo, jo? Já svým žákům říkám, nepotlačuj fyzikální zákony, ty nejdou obechcat. Musím říct, že měli jsme i dobrýho náčelníka, nějaký František Bláha, tam dělal v té době náčelníka aeroklubu. A byl to takový správný pořízek, který měl, možná si to dal jako závazek, ale on nás vychovával svým přístupem, jo, jako k mládeži, to, že nejsme žádný takový hogo-fogo, že především se musíme naučit makat na tom letišti, že musíme mít k tomu vztah, k těm křídlům, tak to nás ten Bláha učil. A zaplať pánbu za to, děkuju mu za to, no, protože i v tom životě se to takhle ukáže potom. Jo. Spousta lidí si myslím, že když mám peníze, tak si koupím letadlo, a už vím a umím lítat, že jo, ne? Takhle se jich taky hodně zabilo už. Hlavně na těch ultralehkých letadlech, jo. Že ty hold zákony létání, zákony fyziky platí a když to podcením, tak to takhle potom dopadne, no. Tak ještě se vrátím k tomu mimo to přetržený lano. Překvapil vás tenhle ten typ něčím? Svojí jednoduchostí. Překvapilně svojí jednoduchostí. Tak ono to je vidět takhle. Na tom, tak co, to je plátno, že jo? Plátěný potah. No, taková velice skromná kabina. To čisto jsme si vymysleli, nebo to je vymyšlený, nebo ne, to je originál. Originál? Teda takhle je to jedna z užitých imatrikulací. Je to. No. A vy jste nastoupil potom do Košic? Já jsem nastoupil do Prešova, protože i když byla pilotní škola v Košicích oficiálně, ale jeden útvar nebo školní pluk, který patřil pod Košice, byl dislokovaný v Prešově. A proč v Prešově? Protože tam je vysoká škola pedagogická, je tam hromada bab, to je jasný. Jednak. A oni všichni mluví šarišsky. Takovým tím jejich dialektem východním. Počátku jsem vůbec nerozuměl, jako která by je teda mimo jiné, jo? O čem se baví. Jo? A to je jedno, ale v tom Prešově tam byly C11, jako, a potom tam byly delfíni. Já jsem byl první ročník mimo jiné. Jsem měl to štěstí, že jsem byl vybrán jako jeden z mála na první výcvik na delfínech. Jo? Žádný letadlo se nesmí podcenit, jo, především. Vždycky, když jdu k tomu letadlu, tak se mu musím tak jakoby poklonit, pohladit. I ten typ musím pohladit, jo.
Proto se dělá ta takzvaná ta přiletová prohlídka, že jo, že to obejdu kolem dokola to letadlo, takhle potluču nebo to pobouchám si ho za hýbo kormidlama. A je to víceméně i takový i více symbolický teda, jo, ale přiletová prohlídka se musí plnit, jo. Tam se na vojně se mi stalo, teda mě ne osobně, jo, ale třeba když už jsem sloužil jako velitel, byl jsem v Žatci u 11. stíhacího pluku, představte si, že to, tam byly letadla v hotovosti, podvěšený host, tedy Rachejtle, jo, co kdyby nám náhodou mě chtěl někdo napadnout, jo, a podobně. Ale tam se stalo to, že měli plastelínou zacpané pitotky. Jo, prostě... Kvůli vodě nebo hmyzu? Ne, no nějaký, já nevím, jak to dopadlo, protože to, to se chytli kontráši samozřejmě. Si tam nějaký voják, který tam sloužil v té hotovosti, červí. Jak to dopadlo, nevím. Jo. Koho zavřeli tenkrát, taky nevím. Jo. Poprvé to bylo na letecké střelnici, když jsme tam v Žatci stříleli na pozemní cíle. A v rámci, a na tom střeleckém okruhu byly 4 aeroplány, 4 migy. A v rámci prostě toho, prostě, abych trefil a soustředil se na to, došlo k tomu, že jsme se zblížili s kamarádem, ale natolik jsme se zblížili, že já jsem ty nýty na jeho aeroplánu viděl kurňa tak veliký. Jo, a tam poprvé takový ten film, jo, proběhne. Jo. A po druhé, to už bylo, když jsem byl u výzkumáku tady ve Kbelích a letěli jsme z Kunovic 610 do Kbel. A tak jsme to mydlili ve 100 metrech a najednou prostě na Českomoravskou Vysočinou v těch 100 metrech to letadlo samo od sebe, a že to je velký letadlo, to je dopravní mašina, že jo, ne? Na pravý křídlo, poměrně svížně, na pravý křídlo a čumákem a dolů, jako jo. Ve 100 metrech, si to představte, jo. Tak ty šišky, kurňa, jsem viděl, ty byly veliký teda na tom stromě, jo. Ale vybrali jsme to. Tak opatrně, že jo, co dělat teďka, ne? Tak jsme to vybrali a co dělat? No tak jsme pokračovali dál, že jo, vyzkoušeli, jestli to reaguje. Letí, když to letí, když ne? To letí, tak to tak jsme letí, až do Kbel doletěli a potom volám do Kunovic, do konstrukce, hlavnímu konstruktérovi, co se nám stalo během letu. A on říkal, no my to, že tam pošle nějakou komisi a jde si cosi, tak a za nějakou dobu potom říkal, už jsme to našli. Tam takový trojcestný ventilek, který propouští hydrauliku, jde si cosi, a stalo se, že tam se nějak prostě to šoupátko zadřelo a hydraulika byla propuštěna samovolně do interceptorů, které jsou na křídle, které se jako takhle otevřely, no a tím pádem prostě to letadlo šlo takhle dolů, jo. A já říkám, ty vole, my jsme byli ve 100 metrech, ne? My jsme se malem zabili. No, to se někdy stává, takhle, technická závada. Já si myslím, že ho praštím, kurník. Letíme spolu proto, abyste si zkusil rozpomenout na nějaký dojmy, kdy jste v tom seděl poprvé, po druhé, po třetí a užíval jste si krásné svazarmovské roky s vytkáním na Pioníru. To byly skutečně hezké roky. Ráda to vzpomínám, ale už uplynulo 55 roků od toho momentu, kdy v Kunovickém aeroklubu jsem poprvé usednul do Pioníra. Jak se ten instruktor jmenoval, člověče? Mixa, jo, už jsem si vzpomněl. Instruktor Mixa, takový čahoun to byl a pořád nás tepal, jo. Já už sice nevím za co, ale... Tak to bylo ve svazarmu dřív zvykem, tepat za vše.
Pavel Pilčák vzpomíná na svoje mladý časy, to nemusíte zrovna, děkuji. Ale můžu zaspívat. To je tím, že my jsme letci, letáme vzhůru do oblak. Pro nás letadla jsou nejpřednější věci, no a děvčata až pak.